Já vás vítám u dalšího videa z bunkru a dneska už mi přišly kladky, takže udělám kladkový jeřáb, abych nemusel tu hlínu vytahovat ručně. A v druhé části videa se podívám na nějaký elektrický systémy, nebo jak bych tam chtěl udělat tu elektroniku. Takže jdeme na to. Nakonec jsem to vyřešil úplně jednoduše a přivázal jsem takovýhle klacky. Potom tady vidíte, že už jsem to začal zarovnávat, že tady je to úplně takhle to a tady je to rovný. Takhle budu muset udělat všechny stěny, protože se sem potom budou dávat desky, až se tady budou dělat stěny, což by se měly dělat celkem brzo. A teďka se přesunem k té zajímavější části videa, a to je, jak bude fungovat ta elektronika, nebo na jakém principu to bude udělaný. Já už tady mám plánek, který jsem kreslil, když jsem začínal vymýšlet bunkr, takže je to hodně starý, ale můžete tady vidět, že je tady nějaký hlavně řídící Arduino, který bude řídit ostatní Arduino, který budou řídit ještě další věci. Takže to je první nějaká úvaha o tom, jak by to mělo fungovat. Tak tady mám druhý plánek, ten už je trošku novější. A tady jsem si kreslil, jak by mohl vypadat jako ten systém, nebo ty počítače v uvozovkách. Takže vám popíšu, co je na co a proč to tady mám. Takže začnu tady tím prvním a to je to bezpečnostní systém, který se vlastně bude starat o to, aby v bunkru bunkr byl bezpečný a v bunkru, aby třeba byl dechatelný vzduch. Takže tady budu mít displeje s alarmama, kde budu měřit cokoliv od hustoty. Od tlaku vzduchu, teplota, vlhkost, radiace a tak dále. Potom je tady nějaký automatický hašení, to tam budu mít senzory a budu tam mít nádrž, takže to nebude potřebovat elektřinu na to, aby to začalo hasit. A potom tady mám teda kameru, kterou budu mít někde u bunkru a budu stejmo s joystickem hejbackým. A potom je tady ještě různý senzory třeba na dveřích u bunkru, abych viděl třeba, který okno je otevřený, který okno je zavřený, jestli poklop je otevřený a tak dále. A to je tak všechno tady k tomu a přesunu se tady k tomu. Tady to je převážně komunikační zařízení. Tady máme ovládání antén, vysílačku, jak už jsem řekl v minulých dílech, tak na stromě budu mít satelit a antény a se satelitem si pravděpodobně budu moct hejbat, takže si ho budu moct namířit, kam budu chtít. Tady můžete vidět směrování satelitu. Tady mám ovládání zvuků v bunkru, třeba z té vysílačky nebo tak. Potom tady mám interní telefon, to budu jakoby po zahradě mít kabely. A třeba budu moct komunikovat, já nevím, se skleníkem. A potom tady je rozhlas, že budu mít normálně tam rozhlas na zahradě, nevím, na co mi to tam bude, ale prostě to tam bude. Rádio, ovládání LoRa modulu, to bude modul, který vlastně bude komunikovat s mým, nebo s nějakým počítačem v uvozovkách, který budu mít doma a v případě, kdyby ten bunkr byl nějak, kdyby se do něj někdo dostal nebo něco, tak by mi to poslalo přes ten LoRa modul zprávu tady do pokoje a
dál by se to řešilo pomocí GSM modulu nebo něčeho takového, že by mi to třeba zavolalo na mobil. Jo, tak tohle ovládání zvuku, tohle nevím, co to je, to už jsem zapomněl, ale ovládání zvuku je tady to. Potom je tady ovládání baterie, abych viděl, kolik elektřiny mi zbývá, jakou mám spotřebu a tak dále. Potom je tady ovládání čerpadel na vodu, ohřívání vody a tak dále, klimatizace, ovládání osvětlení a tohle je taková už jenom sranda, a to jenom kdyby na to byly prostředky. To je obranný systém, kdyby byla nějaká apokalypsa, někdo se dozvědělo o tom, že tam existuje ten bunkr, tak by se tam snažil dostat, protože by tam byla nějaká jeho šance na přežití, takže bych tam musel mít nějaký obranný systém, aby se mě tam nikdo nedostal, takže bych tam měl spíš jenom tak jako na zastrašení, nebo nevím, jestli by to zastrašilo, dýmovnice, potom kameru, která by mi... No, takhle bych si tam mohl prostě mířit s tou kamerou a něco by mi to střílelo, ještě jsem nevymyslel co. Původně jsem myslel, že bych tam dal nějakou elektrickou airsoftku. Zatím to nebudu moc probírat, protože ještě nemám ani hotový tady to, takže to budu dělat až úplně nakonec. A ještě jsem vám neukázal elektroniku, kterou bych tam chtěl použít. Takže... Chtěl bych tam mít Arduino Mega, bylo bych tam víc, bylo by spojený, už jsem přišel na to, jak je hardwareově spojit, aby spolu komunikovali, takže s tím už by neměl být problém. Tak tady mám něco zapojeného, takže si to nevšímejte. Potom po celý zahradě by měly být rozmístěný pohybový senzory, abych věděl, kde se třeba někdo nachází, nebo kde nějaký zvíře nebo tak. Potom by tam šli dát i lasery, že by tady svítil laser a na druhé straně by byl přijímač, který by to přijímal a kdyby se ten laser přerušil, tak by mi to tam třeba spustilo nějaký alarm nebo mi to napsalo SMSku na mobil nebo něco takového. A potom bych tam měl spoustu senzorů, který by mi měřili teplotu, vlhkost a tak dále. To jsou tady ty. Takže já doufám, že se vám video líbilo, už to vypadá, že se pomalu blížím do té fáze, kdy budu fakt stavět ten bunkr, kdy budu tam dělat skiny a střechu a doufám, že do konce tohohle roku bych měl jakoby bunkr hotový, co se týče právě těch skin a střechy, tu elektroniku už asi do konce tohohle roku nestihnu, protože to bude hodně složitý. Doufám, že se vám to líbilo, mějte se hezky a čau.